večer. Děkuji, ještě. Dobrý večer, děkuji. Děkuji, učivě, dobrý večer. Je to dobrý, blížej se Vánoce, jsou za dveřma, ale infekce klesá, takže to je ideální. Prosím vás, ty, co tady pořád nadávají, podívejte se na Velkou Británii, a to je nějaká mocnost. Čekají na očkování 5 hodin, mělo se přihlásit 5 milionů lidí, zatím to přijalo ten systém 0,5 milionu, pak lehnul. Čili jsme na tom zatím výborně, buďme spokojení. Teď jsou takový, teď jsem koukal, že se všichni ptají, jestli budou bílé Vánoce. Prosím vás, co byste všechno chtěli na ty Vánoce? Všichni furt všude říkají, jak jsou pokorní a přijímají všechno s pokorou a Vánoce jsou svátky pokory a pak chtějí bílý Vánoce. No nebudou bílý Vánoce, většina Vánoc bílá nebyla statisticky. Asi 30% jsem koukal, většina Vánoc je hnědá, taková hnědočerná. Tak bude taky, stačí, že bude malá infekce, hnědočerný Vánoce. No a dárky, to je pro děti, prosím vás, hlavní je se sejít a v pokoře spolu spočinout. A teďko teda odpad jeden dodavatel elektřiny, tak myslím na ty rodiny, co budou na Vánoce rádi, když budou mít elektřinu. No a když budou mít na jejich zaplacení, tak to bude úplně největší, Ježíšek. Važme si toho.